Strana 5. Před pátým cvičením vidím žlutý rámeček, co pak se zde dozvíme. Při rýsování se snažíme dodržovat stále stejný postup. Za prvé náčrtek od ruky, za druhé konstrukce, vlastní rýsování, za třetí zápis. Tak, cvičení 5. Úloha A. Vyznačte bod K, přímky KO a M, které procházejí bodem K. Takže v doporučeném postupu je, že za prvé náčrtek, čili velké N, no a má být od ruky. Tak, bod K a přímky, které procházejí tímto bodem. Takže K, O, M. Třeba takhle ale může to vypadat i jinak. V té konstrukci se můžeme rozhodnout i pro jinou variantu. Takže konstrukce, ta už je podle pravítka, to je vlastní rýsování. Takže bodka, tak, no a jdeme rýsovat, tak já to vemu, takhle mě přiskočilo pravítko, první bude přímka K, která prochází, No, trošičku bokem, musím být přesnější. Tak. Přímka O. A ještě přímka M. Tak, a rysuji tak, abych neprotínal to písmeno, které popisuje bod. Ono to moc hezky nevypadá potom. Přímka M. Výborně. Tak, to byla konstrukce. No a zakončíme zápisem. Takže co jsme narýsovali? Narýsovali jsme bod, kterým prochází tyto tři přímky, čili bod K leží na přímce K, potom bod K leží na přímce O a ještě bod K leží na přímce M. Tak, to je naše řešení. Podíváme se na řešení tady. Ano, podobné řešení je tady například, čili i naše řešení je správné. Takže, co jsme si tady připomněli? Připomněli jsme si především ten postup, který bychom měli při rýsování dodržovat. Náčetek od ruky, konstrukce vlastní rýsování a zakončíme to zápisem.